Tohle jsem já, krásný mladý bobr, seznamte se. A mým dnešním úkolem je postavit nějakou obří hráz, která zadrží tuhle tu kompletně celou vodu. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme úplně zbrucurovou hru, která se jmenuje Beaver Builder. Ta, já jsem to nedokázal vyslovit, protože tam máte to b, no, hruza. V tomto videjku, jak jsem říkal, budeme stavit hráze a bude to celkem zajímavý, protože si budeme tvořit svoji vlastní armádu všemožných těch bobrů. Já si myslím, že to bude celkem zajímavý, jako musím říct, že ten nápad se mi líbí, že něco takového jsme se ještě ani nehráli. Takže uvidíme, jaký to bude. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě lidi like jako vždycky. Nezapomeňte samozřejmě hodit i odběr, pokud ho tady ještě samozřejmě nemáte. Na zvonek tam zacinkej. A samozřejmě dole popisku videjka máš nový merch, takže mrkni se na něj. Nicméně dneska na začátek tady musím sebrat nějaký to dřevo. Oh, no, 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 no. Nějaká bobřice hned prostě mě má ráda. Bo já nevím, počkej, ty půjdeš jako tady, budeš se mnou jako kamarádka, nebo fakt, že jo? Počkej, ona jde už za mnou, super, takže mi jde pomoc, ona bude za mě teda kácet ty stromy. Hej, tak to je super, to takhle tím pádem nemusím aspoň kácet já, to je fajn. Když no, než, ne, on mi to fakt jako moc jako práce nedá, teda, takže pohodě. Tak či tak, ale aspoň dobrý, že konečně tady někdo pro mě pracuje. Nicméně mám 21 dřeva, takže si myslím, že je úplně ideální počet na to, abychom udělali krásně tuhle tu přehradu. No a samozřejmě musíme hned zase pokračovat v tom stavení další přehrady, protože potřebujeme, aby to tady bylo teda větší, mohutnější a mohlychom se dostat prostě dál. Vidíte sami, protože když to postavíme víc, tak se to tady prostě víc zatopí a je to prostě větší a jako bobři jsme šťastní. No je to takový teda jako bizarní, ale jako já třeba osobně ani nevím, proč neustále bobři stavějí tyhle ty hráze. Páně, pokud to víte lidi, napište mi to ještě tak do komentářů, protože já fakt jako nevím, já jako nevím, jaký je důvod prostě, proč to furt neustále tady ničej. Nebo ničej, no ničej stromy, ale proč staví ty přehrady furt, jakože si v tom dělají dům. Nebo asi předpokládám, nevím. Tak či tak, ale my tam musíme najmout asi nějakýho novýho bobra, který mi bude dokonce asi tady testat normálně kámen, což bude zajímavý, bude mít doma nějaký ocelový zuby, že mu to vydrží. A nebo to můžeme dělat my. OK, OK, tak jo, dobře, tak nakonec my teda tady jako cupujeme ten kámen. O, oh, hej, šáka husa! Dobře, husa je mrtvá. Takže evidentně musíme zabít i všechny husy, co tady teda mudáčko teda budeme muset najít. Bajdevej, co to tady stavím? To vypadá, jak kdyby to byl nějaký tyjo, nevím, nějaký domeček, ve kterým potom budeme mít malý bobříky, nebo já nevím. Skvěle, to zkusíme, když tak tady nějak udělat. Čau, bobříku. No, bobřice zbíš, ty krázo. OK, tohoto jsem postavil, potřebuji ještě nějaký jenom dřevo a máme to vyřešený. A myslím, že ideální počet dřeva mám, takže úplně snad v pohodě. Špada! Aha! Takže takhle si budu moc dostávat skrze ty hráze. O, tak to je zajímavý, protože až tam bude ta vyšší voda, tak teda nevím, jak by se dostal dolů. No, no dobře, OK. Hele, vidíte sami? Trošku mi to takhle krásně vyrostlo. No a já musím sebrat další dřevo, protože nemám žádný dřevo, ty krásy. Mám sami jenom ty kráso kamení, to je hrozný. No a fakt, že tady to vypadá jak doma domeček. No má 21 ze 40, no má si udělám fakt nějaký domeček. Má prostě s bobřicí, uděláme malý bobříky, nebo já nevím, bude to zajímavý. Ale dobrý, že mi aspoň teda nějaká ta bobřice tady pomáhá, nebo to asi bobr, nebo já jako fakt nevím, jako co to všechno je, jo. Ale tady dáme taky kamení, jestli toho máme dostatek, teď už může naházet teda nějaký dřevo, kamení, dřevo a jo, hele, co se to vyrostlo a tamhle nějaká nová lokace, ty kráso. Pojďme se mrknout na tu novou lokaci, bude věc, co můžu tady ještě dávat, okej. Okay. Co to tady sakra, nevím vůbec, co to tady jako ničím, nebo spíš stavím, ale potřebuji to 50 dřeva, tak to bude ještě docela jako krušný, no. A zároveň bych si měl teda asi nejspíš dodělat ten domeček, protože by mě docela dost zajímalo, schválně, pojďme natěžit dřevo a schválně, ježba husa, schválně pojďme natěžit dřevo, jak jsem říkal, a pojďme se mrknout na ten domeček, protože ten mě fakt jakože zajímá, jak to ve finále bude vypadat. Jako, jestli to bude můj domeček, nebo jako, co to teda bude, jako. Skvěle, takže hele, máme teda dostatek dřeva a jo, dokonce i kamení tam musím teda dát, takže dobrý. Fakt, že jo, já jsem udělal nějaký domeček, ale že by mi to, jo, potřebuji ještě ten modrý kámen, který je teda až tamhle v té další lokaci. To není snad žádný problém, úplně na pohodu, jo, takže pojďme to tady teda samozřejmě takhle všechno zničit, seberem nějaký ten modrý kámen, nevím, kolik ho potřebuju, ale berem všechen. Kválně, modrý kámen do tohohle, nazdárek, 10 jsem to tam měl jenom dát, dobře, a co se teda... Počkej, proč mě přijde, že tím pádem teďko tady můžu mít dvě bobřice najednou? To je všechno? Jenom prostě, že můžu mít dvě bobřice najednou, jo? OK, tak to je docela zajímavý. A kolo to mě dostane, prosím tě, kam? Prostě, o, takhle vejš. A tam, že můžu asi jako získat jako víc dřeva? Chápu to? Dobře? Jako, nebo víc těch surovin? Protože vidíte sami, že
kámo, toho kamene a takhle všechno, že má ty husy, já tam nic nevidím. Jo, ale zničil jsem to tam, takže mám tady evidentně ten kámen z toho a je možný, že se to jistě jednou za čas prostě nějak třeba tady jako refreshne a jo, hele, refreshuje se to. Tak to je dobré. Husy jaková lokace, ve které si můžete prostě tady mít jako klid a nemusí na vás tady jako nikdo útočit, krom ty jedný podělaný husy a můžete si tam prostě dělat, co chcete, ok, a tady si dokonce dělám nějaký další přešek, nevím, ale vypadá to dobře, ty krásu, hele, jenom potřebuju teda na to ten modrý kámen, který v tuto chvíli teda žádný nemám. Jako prostě tady někde jako narubem, úplně na pohodu, škoda, že ty pomřice mi teda jako nějak se nepomáhají, vidíte sami, možná jsou dokonce 4. Já jako na féra nevím, kde se sakra jako tady najednou vzali ty bobřice, úplně totálně, že jich je tady tolik, vtf. A dokonce i krokodýl tady byl, jestli jste si ho před chvíličkou teda všimnuli, takže to bylo docela taky zajímavý, že najednou se tady objevil i krokodýl, ty krás, který mě chtěl zabít. Ok, jdi tam teda tu modrou, jasně, tady dáme další dřevo, jasně, to jako mi to tady v podstatě jako by furt neustále upgradeujeme, ale máme tady tím pádem daleko více míst právě pro ty bobřice, které mi mají teda jako pomáhat, takže to je na jednu stranu docela jako ušlechtilý, takový jako fajn. Jenom potřebujeme teďko teda jako zlato. A zlato teda fakt jako nevím, kde mám teďko v tu chvíli sebrat. Podle mě to bude v nějakým dalším biomu, takže v tu chvíli jako že asi nic. Takže musíme udělat další teda přehradu, dají ho krásně zvětšíme, ano, a rovnou teda pokračovat dál. Má prostě tady na féra to všechno postavíme, protože já toho mám docela dost. Takže si myslím, že by to úplně ideálně mělo všechno stačit a jeho jenom kámen. A je to další, super. Ty krása, to je pořádná přehrada, ty krása. A co je tohleto by the way? Tady můžeme něco postavit, nevím, nějaký asi lepší baráček, jo, vidíte sami, je to lepší barák. Dokonce i 20 toho z modrého kamene, já nemám modrý kámen. Ale další bobřice, nazdar, fly power si potom můžeme odemknout a to je všechno za reklamu, to se mi fakt nechce. Ale a gold? Nazdar, dej mi ten gold, tak jo, tak super, už máme goldí, kámo, yes, tak to jsem rád, a kámo, to jsou nějaký bizoni, nebo co to sakré, dělej, zabij to, myslím, nějaký turové, dělej, zapni tury, dělej, ty se jsi bobr pořádný, máš pořádný tesáky, tak jakož má, se nebojíš nějakýho, dej, nějaký krávy, bože, pořádný bobr se ti nebojí ničeho, to byste měli vědět, ježišmarja, to je tak, to je fakt divný, ok, hele, takže gold jsme teda tady naházeli, dokonce i dřevo, jasně, a jenom potřebuji teda ten modrý kámen, ale problém teda, že já ten modrý kámen v tuto chvíli teda nemůžu vůbec nikde najít. Já jako teda pak se přiznám, že nevím, kde by mohl být. No někde se musí spavnovat tady dole, jo. Takže někde u těho krokodýla možná, jo, to by dávalo logiku. Ne. Samozřejmě jako všechny ty modrý kamery, co tak vím, tak by měly být jako zavřené pod vodou, jo. Že jako to je mi pěkně čemu, viď? Jako já potřebuji, aby bylo to tady někde nahoře. Možná tohleto mě dovede někam nahoru, jasně. Kámo, modrý kámen na pohodu, takže vím, kde teda modrý kámen už mám teda jako krásně jako tady jako brát, jo. Takže nej žádný problém, pojďme narubat ještě gold a jo, budu mít pořádný zásobky. Tím pádem já můžu teda dát tam ty poslední věci tady k tomuhle tomu domečku. Počkej, kde je ten domeček? Tady je domeček, ale tak to tam naházej, dokonce i ten gold jsem tam teda musel hodit. Ano, a máme tady další bobřici, takže paráda. Naše bobří rodinka se nám krásně tady jako rozšiřuje, takže já jsem velmi rád. No a vidím to samozřejmě na to, že bychom si měli asi teda tady ještě jako to upgradeovat tady tohle ten v uvozovkách plovoucí barák, jo. Takže ten upgradeujeme, protože zlato už máme taky, 20 tam hodíme. A další dřevo, jasně. A tentokrát, jo hele, tak tam už budeme dávat asi nějaký diamanty, to bude docela na dlouho. Dobře, takže jsme asi zpátky tady nahoře, já teda dostavím tu hráz, protože prostě je to totálně jednoduchý, takže hej, čus, zazdar. No a musíme to teda samozřejmě rovnou upgradeovat, rovnou to upgradeujeme ještě totálně všechno, potřebuji nějaký goldy, kámo. Dodělej to, jasně, už jenom nějaký to dřevíčko a je to vyřešené, další goldík, potřebuji, aby se mi to tady trošičku farmeli, ale můj furt neustále chodí jenom za mnou. To je hrůza, jak to tady potom má člověk dělat, když furt neustále zavává do lejza jenom, to je hrůza. Myslím si, že bych měl mít asi dostatek teda všeho, takže super, další zase navýšení vody, no a my se už můžeme dostat konečně do toho ledové oblasti, kde by teda prej měly být nějaký ty diamantíky, nebo co to sakra je, takže úplně jako pohoda, tady moje armáda bobrů to krásně takhle vyzabí a dobrý den, nová lokace, koukám, že tady už teda máme teda krásně ty nový itemy, nebo nějaký ty nový diamanty, vidíte sami, to není jak diamant, jak nějaký opál, nebo něco takového mě přijde, no a tady ten opál, nebo co to je, tak to budeme potřebovat samozřejmě na stavbu, jako vždycky. A zároveň to budeme potřebovat i na stavbu zase na rozšíření našeho baráčku, takže jo, jdem to nabrat. Prostě je to furt neustále takový jako nekonečný upgradeování přijde tady ta hra. Což jako na jednu stranu nemusí být vůbec jako špatný, vidíte sami, zase jsem to takhle naupgradoval, zase potom půjdeme dál a dál. Není to zase tak jako úplně totálně špatný, já třeba jako tenhle ten typ her prostě toho neskutečného upgradeování mám jako strašně rád, ale zase na jednu stranu chápu, že to prostě potom je strašná otrava, že to je furt neustále jedno a to samý. A
vy se ve finále jako skoro nikam nedostanete, maximálně, že máte jako daleko více věcí, které prostě potom můžete sbírat a jako furt je to do nekonečna. Je to škoda, že to není nějak jako jinak jako zpracovaný, že byste třeba, nevím, pak jako si najali tady prostě armádu těch bobrů a pak by pro vás zpracovali a pak by to trošku už dávalo logiku, protože chcete mít prostě víc bobrů a podobně. Ale v tomto případě bych řekl, že to je trošku potom už jakože ztráta času. Ze začátku je to fajn, ale pak už je to takový no. Rozumíme si, ne? Teďko mi tady dokonce zabili soby, no kámo, co to je? Ok, tak v tom případě tady dáme vodu. A soby budou ve vodě. Už nebudou mít takovou výhodu. No nic, já bych to tady viděl, že už to tady SLG ukončil, už vidíte sami, že máme se červený tady nějaký kámen, takže jo, furt se to dostal, upgradeuje a dál rozšiřuje. Doufám, že jste si videjko s bobrama užili a my se uvidíme někde příště. Čus.